Jeden kuriozní moment se stal, ten zápas skončil v Liberci 0-0, přestože Baník skóroval, ale ta branka padla, řekněme, současně s hvizdem Miroslava Zelinky, který odpískal penaltu. Já si myslím, že Mira Zelinka určitě ví, že to jako v tu chvíli měl už nechat a prostě ty to neodvoláš, jo. Teď zatím nechci vidět nic jiného. On prostě nemůže udělat nic jiného, že prostě bohužel musí písknout tu penaltu a nechat ji kopat, jo. A že to stihnul v té vteřině. Je to hrozný. Nám se to stalo taky v té nižší soutěži, co hraju. A zastával jsem se strašně toho rozhodčího. Byl to gól, který jsem dal dokonce já, takže jsem byl naštvaný trošku, že jako nemám gól, ale to už je jedno, já už jsem všechny góly dal. A trošku tady v tomhle se musím těm rozhodčím jako zastat, že se prostě upískneš. Viděl jsem to i 14 dní zpátky v hokeji, kdy se taky upískli a prostě se musíš omluvit a prostě doje to tak, jak to má podle pravidel být. No, je mě trošku Miry Zelinky, tady jsem trošku zastanu. Je to strašně hrozný pro Baník, strašný, to je jasný, to si dokážu představit, že to je jako šílenost, ale kdo to vlastně věděl v tu dobu, když to letělo ten kopec, že to ten golman nechytne a že to nepůjde ven. A on to prostě viděl ten souboj, soustředil se na souboj. Já jsem myslel, že ten balon skončí 3 metry za brankou. Jenom, že ono to skončilo o tyčky do gólu a Mira už to pískal Zelinka a musel prostě nechat penaltu. Takže trošku se ho tady zastanu. Petr Švancar se zastává rozhodčího. Rozhodčího jsem se zastával. Neuvěřitelně. To je možná tím křeslem. Pozici číslo 5 tady. Ne, tak spíš se zastávám v té situaci, jinak nevím, jak to pískal celý zápas. Chce být gentleman před náma, že jo? V téhle situaci se musím zastavit. Normálně, když ti zapíská penaltu, tak jsi rád, že jo? A no. Tady to zrovna nevyšlo. To je hrozný. Mula, no. Hrozná a je to nedostatek citu pro situaci, nebo opravdu prostě chyba, upískl se? Já si myslím, že to prostě nevěděl, že to spadne do té brány, jak jsi říkal, že nevěděl, prostě v tu chvilku už prostě písknul penaltu, která byla. A nedalo se to zakamuflovat, že prostě by se řeklo, že písknul až v době, kdy to bylo v bráně. Podle mě to bylo tak jako na rozhraní. No, jakože jako, už viděl, že to je gól, tak dopředu. Ano. A je to tak. To tam nebylo o vteřinu, to bylo o setinkách. To bylo fakt setina, no. To je... Já myslím, že on ani nevěděl ten balon, kam on se díval na ten souboj, vůbec nevěděl, kam ten balon letí a proto písnul. On, kdyby ten balon viděl, podle mě, kam letí, tak to třeba nechal dohrát, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.